Dobrý večer. V našem pravidelném přehledu se vystřídalo už mnoho programových typů, ale jeden zde ještě nikdy nebyl diskutován. A tak mi dovolte, abych mezi námi přivítal hlavního šéfredaktora pro televizní přestávky, doktora Lumíra Práskala. Dobrý večer. Práskale, než přejdeme k dopisům, které přišly na naši adresu, já jsem si tady dovolil udělat stručný výběr. Mohl byste nám říci něco bližšího o vašem oddělení? No. Doktore, to jsou jistě závažné argumenty, ale já myslím, že to nemusíte brát tak ze široka. Kromě toho, já jsem vedoucí. No to jistě, doktore Práskale, to víme, že jste vedoucí. Už dlouho, že? Ale já jsem myslel něco bližšího o vaší práci, o vašich problémech. Jedná se o televizní přestávky. Mnoho lidí tuto naši práci podceňuje. Hledí na ní, řekl bych, jaksi s despektem. A já bych jaksi na adresu těchto řekl toto. No to bude nejlepší, ano. Podívejte se, my máme štáb, jaksi v televizi, který čítá cca, tedy jaksi cirka cca 30 lidí. A teď si uvědomte laskavě Dneska bohužel nic. Kolik přestávek ta naše televize odvysílala. To je nepoměr. No, doktore Práskale, já v prvé řadě se přiznávám, já se trochu bojím. Já jsem v redakci nový, oni mě upozorňovali, že rozhovor s vámi nebude jednoduchý, že jak si máte spíš lepší písemný projev než ústní. Ale tohle jsem nečekal.
To prosím pěkně, to je na jednoho moc, to jsou šoky na hlavu. Hlavně kdybyste nezařazoval laskavě, to mě děsí přímo. Jinak v zásadě s vámi jistě souhlasím, přestávky jsou důležité, mají, abych tak řekl, svoji platnost, že? No, podívejte se, to jste mě nalil. Já ne, když jsme ani spolu nikde nebyli, to není ostatně mým zvykem. Vodu. Vodu, kam bych vám lil vodu, co pak se malé děcko? Do mlýna. No to snad, no. Víte, ono se řekne přestávka. Ale vždyť si uvědomte její základní jaksi funkci. Co je? Vám něco je, doktore? Co je její základní funkcí? Její základní funkcí je oddech. Nebo oddych. Například od 20 hodin 05 minut do re mi fa. Do 21 hodin 30 minut běží napínavý film z drsného prostředí. Pardon, doktore, že se osměluji, kdybyste to vzal rychleji, prosím, a souvisleji a rychleji. Pardon, vy někam něco signalizujete? Vždyť jsem snad zase toho tolik neřekne.